Dobrý den, vážení čtenáři života bez hranic. Dnes jsme si pro vás připravili článek s tématem Nejsme naše tělo. V dnešní době je mnoho pozornosti upřeno na náš vzhled a my tak často svůj vzhled totožňujeme s vlastní osobností. Je ale na čase si uvědomit, že nejsme pouze naše tělo. Jak to udělat, to dozvíte pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.